Krásný den, vážení diváci. Jsem moc ráda, že vás můžu přivítat u podcastu Televize V1. Dnes tady mám speciálního hosta, a to až z Plzně, jestli to takhle můžu říct. Je to kartářka, vědma, lektorka, spisovatelka Ivana Regina Kupcová-Sádlová. Snad jsem to všechno vyjmenovala, i tady včetně tvých jmen správně. Vítám tě. Mých jmen, ano, takže ahoj, ahoj Gabulko. Já děkuji za pozvání. Cesta z Plzně jsem byla docela báječná teda, no a než si mě představila, protože Ivana Regina Kupcová-Sádlová, to je jako když jede vlak, takže já když píšu fejetony nebo články, tak se podepisuju risk, jo. Takže celý život mám průšvihy, proto vznikla i moje knížka, teda Já a moje trapasy, anebo život je jedno velké divadlo, a to je opravdu pravda. No a to divadlo vzniklo tak, že jsem přijela i sem, protože ráda cestuju, takže i to je součást mého já. Máš i s médiami velkou zkušenost, ano. To se směš věřila. 32 let. Jmenovali jsme všechny ty tvoje vlastně profese a zaměření. Spisovatelka, přinesla si tady i knížku, o té se budeme bavit vlastně později. Lektorka, co si mám pod tím pojmem lektorka představit? Ono je to, není to lektorka na šití, ale je to lektorka na ezoterický nejenom zaměření, ale i na restart života. To znamená, že aby každý našel sám sebe. Protože doba je hektická, doba je uspěchaná a ty lidi vlastně potřebují pomoc. Takže já jednou za čas dělám takový komorní seminář a dělám to v malém počtu, tak do těch 20 lidí teda, protože dřív jsem to dělala v sálech a těm lidem se toho moc nepředala. Takže dělám to v komorním rázu, kde vlastně lidem vysvětluju, jak nic není náhoda, jak na sobě pracovat, jak si věřit, jak restartovat vnitřní sílu. Ano, protože strach nás svazuje. A když je strach, tak nemůžu být úspěšná. Takže tam se snažím, aby těm lidem poradnostně taková jsem prodloužená pomocná ruka pro všechny. A protože každý člověk je originál, tak i přesto, že tam mám ty absolventy, tak ke každému musím přistupovat jinak. A já tež moje semináře ještě protkávám jakoby historky, které jsou o mně. Není na to, když tam na sebe prozradím svoje problémy nebo průšvihy, takže to trochu musím zpetřit, aby se ty lidi zasmály. A pak se zase vracím k tématu zpátky. Učíme se tam koncentrace, meditace. Jak si věřit, když máme před pracovním pohovorem dechová cvičení, jak se skoncentrovat, aby prostě ta aura i ty dráhy, ty mediriány, ta hadní síla, aby se restartovala, aby jsme se sklidnili. Co to je její systém? Oční kontakt. Takže to tam všechno moje absolventy učím a je to vždycky krásný, když to seznámení těch lidiček je takový, jak se oťukávají, ty země mají respekt, já se nedivím, když se na sebe podívám. No a když potom končíme, to jsou celodenní semináře, tak nikdo vlastně nechce domů, byť ke mně jezdí z celé republiky i ze Slovenska. Oni tě vnímají lidé hodně právě jako vědmu, jako kartářku, která právě působila dlouhou dobu i v médiích, vykládala třeba karty nebo předpovídala budoucnost skrz média. Třeba když k tobě jdou na nějakou takovouhle lekci, na koučování, tak nepřijde ti, že už k tobě právě přistupují jako k té vlastně osobě, která je spojená ještě s tím dalším světem? Určitě ano, ale tak jedna teda, ať je to poradenská činnost, ano, ať je to třeba to věštění. A je docela zajímavý, že setkáme se v civilu s tím, já bych nikdy nešel. Správně. Kolik já mám chlapů, úspěšných podnikatelů, ale na zapřenou. V životě by to nepřiznali, že tam u mě byli. A já jsem vázaná mlčenlivostí, protože to je první morální kodex. Čili ke mně jezdí politici, herci, zpěváci, přední manažeři. Jsou to velice bohatí lidé ke mně jezdí. A to jsou rozpočty řádově několik milionů. A teď já se musím, já nemůžu se splect. Jo, já jsem velice, ale jsem velice tvrdá u výkladu. Čili u mě to je nic neříkejte. Já se podívám sama. Tam, kde třeba teď po revoluci, protože já to dělám hodně let, 42 let, já jsem se s tím narodila, ale někdy se stává, že se někam přijde a teď ty rádoby v uvozovkách, ty, co to dělají, tak jako se jich na půlku věcí zeptají, no tak to už odvozuju. Na mě se vůbec nesmí mluvit, kromě toho, ano, ty seš Gabulka, to mi stačí. Já víc nepotřeba, si to najdu všechno. Ale já se vracím do minulosti,
kterou nemůžu znát, čili v té magické kouli já to musím najít, nebo v orákulu, nebo v runách, nebo v divadlo, to je to poslední, nebo v kartách. Navíc vidím aury od dětství, takže já si to načtu i v té auře, takže já do 3 vteřin musím vědět, kdo ke mně přišel. Druhý signál je při podání ruky, tam se secvakne energie a já už vím, kam tě zařadit. Prosím, posaďte se a mlčte. A začnu mluvit já z minulosti, z dětství. A pomalinku jedu nahoru a ty lidi pořád nějaký, jo, to je pravda. Ne, mlčte. A já pořád jedu a pořád mluvím. Až potom řeknu, prosím, ptejte se. Ne vždycky jsem příjemná. Někdy se stává, že ty lidi si myslí, jak to mají dobře. Já řeknu, to je co? Aha, no tak takhle se nikam nedostaneme. V tu chvilinku ty lidi se stahnou a tam přijde trošku takový respekt, ale oni neví, že to s nima myslím dobře. A teďko je rozhoupu, až je motivuju k tomu, že ta cesta k úspěchu je, ale že je trošku jiná. I když je tam jedno velké pravidlo, a to je moje pravidlo, že já vám můžu napovědět, můžu vám poradit, ale nesmím ovlivňovat váš život. Ivana Regina je pouze průvodce. Ano, je to moje poslání. Ale nesmím vás manipulovat a ovlivňovat. Mm-hmm. Čili nesoudíš prostě. Vlastně každý si ten svůj život, ten svůj osud nějak vybíráme sám. Věříš tomu, že ten náš vlastně život už je předem nějak nalajnovaný, nařádkovaný, nebo ho můžeme třeba ten náš osud změnit? Pokud třeba ty v kartách by si viděla něco, co by nás mohlo nějak srazit na kolena. Můžeme tomu nějak předejít právě? Se proto se tyto lidé vyhledávají, jako jsem já. I když jako čím méně, pro mě tím lépe. Teda, aby každý se Ivanou Reginu, já jsem z toho nikdy nešťastná, protože nežiju svůj vlastní život. Ne, taky asi proto vlastně žiju o samotě, taky kdo by mě chtěl, když udrčí telefony, já furt čaruju, nebo mám i civilní povolání, kdy píšu buď knížky, scénáře, nebo přednáším. Ale je to, jak bych to řekla, my se narodíme a máme určitou kótu osudu. Jak se říká, to nám dali ty sudičky, ano. Takže vlastně pohádky, to je vlastně biotronika. Z toho vznikly pohádky. No a teď tady já mám varující signál. Čili já když tě Gabulko řeknu, tak pozor, tady je ztráta. Hlídej si doklady, peněženku, všechno, vidím velkou společnost, tak to může být třeba obchod. A tobě tam někdo sebere třeba pompadůrku s dokladama a s tím chraním. Jo? Takže já to najdu, tím pádem mám právo tě upozornit, ty budeš obezřetnější, tím pádem já to tady vymažu, vytěsním a tobě se nic nestane. Mně se stal teďko případ, není to tak dlouho, to byl úžasně krásný člověk, úspěšný podnikatel a měl jít do zahraničí na nějaké jednání. A já jsem se na něj tak zadívala, říkám mu, mladý muži, teďko jedete, pozor za volantem. Tento den pozor za volantem. No to jsem si dala. Odpověď zněla, doteďka vám to všechno vyšlo i z minulosti. Máte pocit, že neumím řídit? Já jsem řekla, ten pocit nemám, ale vidím tam ten průšvih. Na Fouxe, mě to bylo tak líto, byl fakt hezký. No, asi za 2 hodiny jsem měla znova telefon a on povídá, já se vám chci omluvit. Říkala, za co? No, když jsem obrátila toho na střechu, tak jsem slyšela ten váš hlas podruhý. Takže ano, dá se tomu předejít. Takže od toho vlastně já jsem pouze nástroj. Tuta profese chce ohromnou skromnost, mlčenlivost, v žádném případě nadutost. A teďko je to takový, já to řeknu na plnou pusu, protože já jsem velice otevřená, někdy se za to berou nehorázní prachy a to je šílený. To znamená, že já mám příběhy, kdy vidím maminku, 2 malé dětičky. Teďko vidím, že otec je gambler nebo ani vůbec. Teďko vidím ty skřítky a tu uplakanou mámu. Co si tak na ní vezmu? Tak se jdu do kasy, řeknu 2 bundy, 2 kozačky. No a já mám takový bednu s plišákama pro děti, tak řeknu, no podívej, co nám tu nechal. No to je skřítek z pohádky. No a dám jim hračky a to, tak to je všechno, jako to je na moje náklady a mám strašně hezký pocit. Kdy jsi začala vnímat, že máš nějaké takové schopnosti? Bylo to třeba už od dětství? No, já jsem to měla o to těžší, že jsem se s tím narodila. A jako maminka ekonom, otec stavář, strýček stavář, takže přednášený na Karlově univerzitě architekturu ještě mimo jiné.
a doma takovýhle stvoření, takže já odmala jsem jako to viděla i ty aury, ale i to, co se má stát, jsem jako nějak teda se projevovala, takže já jsem vyrůstala s toho mamalčí, kde to neříkají, oni z toho byli vlastně nešťastní, že jo. No a takže mě dali asi v 7 letech, ještě mi nebylo 17, sportovní gymnastiku. Takže ta moje nadbytečná energie, že určitě teda jako zmizí, ne? Takže nezmizela, mám 3 medaile, skončila jsem v 19. svoji kariéru teda gymnastky sportovní, ale během té doby se to stupňovalo. Mm-hmm. Ale měla jsem ohromnýho spojence, to byla moje babička, maminka mé maminky, která potajdu se mnou kouřila už těch 17 a bydla na Karlovarsku a tam pohraničí byla Vědma, Němka, která nebyla odsunuta. A to byla strašně stará paní, mě bylo tenkrát asi 15 nebo 16, tak byla hodně stará si jako já. Aspoň tak mi připadala babizna. Ale měla skleněnou kouli, plnej popelník. No a babička, aby dědeček nevěděl, mě tam potajnu vzala. No a já byla šokovaná, že jo, říkám, je, teďko to, a ta mě přitahovala. A ona se tak podívala a řekla mi, jsi jedna z nás. Budeš mít velmi těžký život, ale jinak tě čeká sláva. Nebudu tě učit, tobě jenom ukážu, ty si vzpomeneš z minulého života. Mm-hmm. No tak ono v těch 15, 16 tomu člověk moc nerozumí, nicméně pak už jsem byla teda v kurzu, babička taky, protože se tam hromadily sousedky, každá kafíčko, a ty se ptali na to, jak jsou šťastně vdaný a ty svoje rádoby manžele a tchýně a podobný takový, jako to, co život přináší. No a já jsem byla strašně důležitá, že jo. A furt jsem tohleta babička pyšná, že jo, jako má vnučku oproti mým rodičům. Takže jsme to tajili celou dobu, no až potom teda na střední škole, tam už jsem věděla i, co to je barter, to jsem nevěděla, že to je barter, ale já jsem ještě za cigára, navíc jsem napsala třeba 2 slohy za spolužáka, on mi asi vypočítal rovnice, jo, takže jako do toho ještě, když psali kusí holkám, tak já jsem nevěděla, co to je grafologie, ale z té energie já se dotknu a přečtu, s kým mám tu čest, ano. Takže pak jsem se začala zajímat o grafologii, takže ta energie z toho psaného písma, ta energie se dá načíst, kým mám tu čest a i podle fotografií, takže třeba když děláme představení nebo že neučinkujeme i hostujeme v divadlech, tak se mi stává, že mi tam lidi dávají fotky a i mi tam třeba postrčí fotku toho člověka, co už tu není. Řeknu to si, strčte někam, proč mě zkoušíte, takže i to se mi stává. Teď si tady vyjmenovala několik různých vlastně technik, jestli to můžu říkat. Ano, ano. Tak to. Přinesla jsi i vlastně rekvizity tady na ten náš stůl. Tak co jsi to přinesla? Co třeba nejčastěji používáš, z čeho vykládáš budoucnost? Tak z očí, z ruky, vidím aury a to ostatní už jsou jenom pomůcky. A co je třeba nejpřesnější? Dá se to takhle říct, nebo to... U každého je to jinak. U každého každý má jinak sílu aury, jiné vibrace. A tak, abych ty lidi nerozrušila, protože to je moje velká zodpovědnost, čili já musím ty klienty chránit. To je to první, co musím udělat. Takže používám to ty pomůcky a ty lidi to i sklidní, že se v něčem hrabu, jo. Možná protože ten náš čas už se naplňuje a my jsme teďka mluvili v prvním dílu podcastu hlavně o té tvé činnosti vědmy. Pojďme dát nějakou názornou ukázku. A teď tě nechám, kam tě to vlastně potáhne. Jestli chceš něco vyložit třeba jakoby univerzálního pro naše diváky na nějaké období, nebo cokoliv jiného, tak co dobře tě napadne. Takže tady máme kouli, tohle ta koule spíš teda mluví pro jednotlivce, nicméně já se podívám na vaší televizi. Ano. Tak. No to vypadá, že to je jednoduchý, ale já vám teda ten princip vysvětlím. To znamená, že já se musím dostat do hladiny alfa. Vidím mlhovinu, ta se nám rozestoupí a pak vidím příběh. Mm-hmm. Někdy vidím i číselný, jo, jakoby datum, jo? Mm-hmm. Tady potom časem bude změna ve vaší televizi, tady bude změna, pojedete dál, jako, jo, jako telka pojedete dál, ale bude ty trošku změna.
tady jste něco budete mít v plánu, ale není to ode mě daleko, co vám jakoby asi úplně nevyjde. Něco jste plánovali, co vám nevyšlo, jo? Mm-hmm. Jo, takže tam je něco, co jako je s problémem, ale pojedete dál. Jako televize pojedete dál, ano? Tak, a teď se podíváme tady, co se týče teda celého manšaftu, teda celého štábu. Tak, ten stolek je nižší teda, mám tady trochu stíženější podmínky, ano. A to určitě zvládneš. No, podle mě jiný ho nezbývá. Tak, já to teďko takhle otočím. A teď se, přátelé, podívejte. Takže štáb, který tady v této televizi pracuje a je to V1, vám ještě přinese hodně zajímavých informací. Nebude to jenom zpravodajství, ale časem to můžou být i zábavné pořady. Co se týče tady vlastně té party filmařský, kterou tak miluju, ať jsou to jakákoliv televize, tady naopak přijde ještě posila, budete milé překvapiny, rozjede to a nemůžu vyloučit, že máte na cestě i nějaký lepší sponzorský odkaz. No tak to bylo nádherné zakončení, Regino. Já ti moc krát děkuju. Myslím si, že to bylo zajímavé i pro naše diváky. Kdo bude chtít a vlastně koho to bude volat, tak ti zavolá určitě. No, věřím, já mám 7 telefonů a ještě Facebook, ty sociální sítě a to všechno. Stále drnčí telefon, ano, tak uvidíme, jestli to bude třeba ještě o něco víc. Moc krát ti děkuju, že jsi sem vážela cestu až z Plzně. A přeju ti spoustu spokojených zákazníků, říkáš jim zákazníků? Klienti, zákazníci. Takže spoustu spokojených a šťastných duší, asi takhle, tak bych to viděla. No a já děkuju za pozvání, Gabulko, no a celému štábu, celému týmu, jste to výborná parta, aby se vám dařilo, a vám, diváci, já děkuju za pozornost a předpokládám, že jsem vás nesklamala. Hodně štěstí. Díky, že jste sledovali V1.